Teď si to pro něj tady se opříš o to sklo. Prosím, odezdáš. Pokrčku přední, předně hodně odměl nebo tak, dobrý. Super. Super. Tak natáhně ruky nad sebe, nahoru. Jedu. Bradu trochu nahoru, už je moc. Dělej si, co potřebuješ. Tu zadní nohu ani tak nevytáčí tu. Tak to dala ta minuty trochu na sebe. To teď do prostě trošku. Co vám se vytečí? Na mě? A uvidíš, že se tak odpečí. Jo, tak. Mě si ty ruky přijde do sebe. Takhle. Headphones on my head. The entire universe began dancing to music. Třepí úplně nechci, pak máš porazenou nohu. To je jich k tomu. Tady odsaď půjdeš na mesek, takhle patře. Tamhle, na stranu dej hlavu. Spíš se chytní obouma rukama to, jo. A nějak se chytí, že chytilo si přitlač k tomu. Jo, ten přitlač se chytí tomu chytnout. Jo, tak, přesně, super. Otoč hlavu tam a bradu zase nahoru. Otoč bradu nahoru. A trochu na mě to chytí. Tak, super. Jdeme dál. Když něco napadne, co bys chtěla zkusit vyfotit, tak klidně říkej. Nemusí to být jenom o mně. No si jako vymysleli zase. Vlastně.